Počkej, na zvenku máš na tebe. Tak tam, Aleši, můžeš zadek zavřít, jestli je to tam u tebe v pořádku. Tak jsme připni. Jedem. Tak, já mám zavřeno. Neprovejte, mám zavřeno. Mám zavřeno. Mám zavřeno, já mám zavřeno taky. Volující návěs je, takže já na to jdu. Nejdu na to, ještě si tam musím zelat režim. Privátka. Kdyby se něco drobili ještě. Tady to je blbý, že tady ty zrcátka nejsou, oni tam to. Jsem dal zrovna tu druhou kameru. Tak je to asi. Thank you.
konečně je to. To je strašně blbě vidět na těch návěstích.
No, no, no.
nevím, ve čtvrtek nebo přesně. A on je to furt stejnej vlastně, no, to samý. Thank you.